Teď vám se vedí a vítá jsem kanále Fotbalový deník a v dnešním videu se podíváme na novou sérii, na druhý díl z nové série, která se jmenuje S Eusebiem na vrchol. A tady se můžete podívat, jak vypadá můj úžasný tým, se kterým se dneska vrhneme do zápasu. Očividně nám to našlo soupeře, se kterým jsme se právě spojili. Ukaž, co budeš mít za tým, brácho. Lol, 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 tak tohle je hodně vrovný soupeř. Máme dokonce lepší tým než on, protože máme o jednoho hráče Gold navíc, jinak on má stejný tým jako my, možná jede stejnou sérii, co my víme, i když to pochybuju. Každopádně má 66 rating, 66 souhru, no a doufám, že dneska uspějeme. Kdo by chtěl vidět pravidla toho zlepšování hráčů, podívejte se na první díl této série. Máme k dispozici první rozehrávku, takže bereme míč a jedeme hned přes Eusebia, protože to je prostě cesta. A jedem. Eusebio jede zatím docela dobře, Eusebio prochází zatím. Eusebiovi se daří moc. Eusebio, bum. Prochází. Penalta to nebude. Bum, centr. Ty vole, ale ten Eusebio jako docela dobrý. Eusebio upřímně zahrál docela dobře. Vybojovaný míč, pojď si než to. To si děláme prdel, ne? Ach jo, to je škoda, my jsme mohli užít do vedení 1-0, škoda. Ajajaj, jedem, Eusebio se navihne, pojď, Eusebio míče, Eusebio dává pod sebe, tohle musí být gól, 1-0. Gól dává Alessandro Del Piero. Já jsem dobrý, že jsem to nehrál s tím Eusebiem, že jsem to nahrával Alessandrovi, chtěl jsem dát gól s někým jiným, aby to nebyla série jenom o Eusebiovi a je to teda 1-0 pro nás. Eusebio, škoda, bronzový brankář si poradil s touto špatně umístěnou střelou. Bum! Nazdar! Dáváme druhý gol tohohle zápasu, trefuje se Monte Carlo, jak jsem říkal, má palác Monte Carlo a je to fakt frajer. Gol na 2-0 dává právě on. Parádní kombinace teď na naší straně a nabíhá se tady. Bum! Ty vole, škoda, to se možná přesně toho síly, je to přece jenom 75 rating, ale tak zkusili jsme to, tak co? A, to vůbec nebyl faul, je jako... Když se podívám, já vám to přiblížím, ale on mu naskočil kopačkama do ksichtu normálně, jakože... Ve normálním po zápase by se to asi nestalo, ale on mu prostě naskočil kopačkou do ksichtu. Máme další šanci na útok. Výborně, Alessandro Del Piero. Alessandro Del Piero. Roh. Dobrý roh. Dobrý pas Eusebia, 3-0. Tak tohle to je hodně dobré a trefuje se. No Monte Carlo, nejlepší střelec z naší série v současné chvíli, protože má 2 góly z pozice obránce. To je fakt místo a vedeme 3-0. Další bez prdele ten Monte Carlo, to je strašný řízek. Máme další šance na útok, zkusíme si něj trošku udělat srandu. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, nazdar kámo, jak se máme, bum, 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 4-0. Tak tenhle ten gól stál za to teda a Bangonda dává nádherný gól na 4-0. Upřímně furt nechápu, proč soupeř ještě nedal rejt, když z toho zápasu vlastně nic nedostane, jenom nějakých kolik, 400 coinů? 400 coinů dejme tomu za to dostane, ale i tak prostě není schopný dát rejt. My to nebudeme řešit a zkusíme dát šanci nějakému našemu náhradníkovi. Například dáme Williamsovi šanci. Místo koho? Místo Vlašiče, toho jsem moc hře neviděl, takže zkusíme do hry náhradníka. Eusebio si navíhá, Eusebio! Dorážka nebude! Je z toho gol pro soupeře, který dává bohužel, kdo pak dává gol? Jonathan Soriano, takže bohužel teď už to vypadá na 3 gold upgradey. Což se nám úplně nelíbí, zkusíme přidat ještě nějakého góla, protože tenhle soupeř opravdu nemá kvalitu na to, aby nám dával góly. Stav je teda 4-1, ale my to zkusíme ještě nějak navýšit, protože myslím, že my dneska chceme co nejvíc upgradeů, protože ten soupeř nám to doslova nabízí. Je to fakt slaboučký soupeř. A tohle to může potvrdit. Pojď, ty vole, škoda. Parádní, ne, to nebyl faul, pane rozhodčí, to vůbec nebyl faul, bohužel. Rozhodčí tento faul v úzovkách faul odpískal. Ukázala si, že ten chce hrát. Parádní pas Ty vole, Eusebio.
Bohužel jsme si další gol nepřipsali a je to stále 4-1. Ale tenhle ten borec se mi fakt jakože líbí, jak hraje. Taková příjemná karta na hraní. Odkop. Kámo, tohle nebyl podle mě odkop od brány, ale dobře. Když to říká EA, tak asi jo. Tak, tak, Eusebio. Ej, to si děláte z mě prdel, já to schválně ještě nahraju tam, aby to byl jistý gól. Ej, ale tohle to není normální, proč jsem tam dával toho Williams, ale tohle to prostě co nedal? WTF? Hej, ale to už si vážně dělá srandu, tohle to vůbec nebyl taky faul. Ten rozhodčí je podle mě zaujatý, od té doby, co vedu 4-3-0, tak prostě on píská všechno, jakmile se dotkne jeho hráče, to prostě pískne. Ty ve, ten má takový štěstí, mu to vyšlo. Eusebio! Hej, ale ten jeho bronz brankář chytá podle mě líp než náš Donnarumma, který chytá úplný hovno. Jako podle mě ten jeho brankář chytá mnohem líp než náš, ale dobře. Nebudem to komentovat, zkusíme to dát sem, protože ten týpek si absolutně nehlídá rohy. A díky tomu nám nabízí velké příležitosti, které ale my nedokážeme využít. Jak bylo z první střele první gol, jsem si říkal, tak to je jasný, druhá šance, druhý gol. Díky bohu ne. Eusebio tady musí předběhnout svého soupeře. To je tutovka. Eusebio, nádhera. A je to tady, dáváme pátý gol, díky bohu, protože to bylo naprosto zasloužený. Trefuje se Williams, kdyby to netrefil, tak už nevím. 6-1, dáme si tady nějakou oslavičku. Je to šestý gól, Williams dává dneska svůj druhý gól, takže Williams se nakonec uplatnil jako skvělý žolík. Nechtěl jsem to dávat s Eusebiem, protože by to bylo srabácký, tak jsem nahrál a je to 6-1. Tady můžete vidět statistiky zápasu, jednoznačně lepší, 13-2 na střely na bránu, to o něčem mi povídá. Každopádně náš tým se teda bude teďko hodně měnit, možná jsme splnili nějaký úkol, ale to nás moc nezajímá. Takže první, co si vybereme, bude zlatý brankář, protože to je základ. Dáme si tady opět price maximální, dáme třeba takhle 900 coinů a jdeme hledat, já se nebudu dívat. 75? Ne, 78. 78. 78. 75 kvadrádo, no tak to je jiný. Kvadrádo, ale zkusíme ho sehnat tady za 400 pádě, tak ho za 400 pádě, to je docela pěkný. Dále se mrkneme na SOčko, protože to taky je základ úspěchu. Jdeme teda hledat SOčko, dáme třeba tohle. Ne. Ještě že nám to Ukrajinci, toho bych fakt nechtěl. To je 76, díky bohu. Další 76, další Ukrajinci, tentokrát jiný. 75 Lombard, 37 place. Jsem rád, že mám Lombaerce, samozřejmě jsem velice rád, že mám Lombaerce, akorát, že ho seženu trošku levnější, proč je takhle zbytečně drahý. A další hráč, kterýho vyberu, levý obránce dáme. Vybereme si levýho obránce, protože to je taky, potřebujeme jednoznačně levýho obránce. Našli jsme levýho obránce, já se dívám opět nahoru a tu trošku míchat, dejme tomu, že tady. Brňat nemůže být, bohužel, i když to byl docela dobrý back. Baba taky ne. Hector taky ne. A dá i Benítez, to bude náš hráč dnešní. Jakože ta karta je nic moc, ale prostě ho musíme koupit, protože jsme si ho vylosovali. Vážně za něj musím dát 850 coinů. Ty vole, to se mi úplně nechce. Takže jdeme si vybrat hrotového útočníka. Já jdu takhle míchat, uvidíme, co pak nám tam bude. 78 nemůžeme. 76 taky nemůžeme. 76 nemůžeme, Vargase bohužel, to by nebyla tak špatná karta. Ba taky ne. Blandy taky ne, sami 86, sami 76. Bou taky ne. Krmenčík! Tak my budeme hrát s Krmenčíkem, no ty vole, tak to bude prdel. Tak to bude prdel. A poslední hráč, kterýho si vybereme, bude SDZ-ko, druhý SDZ-ko, jednou jsme si vybrali minule, to je Gelson Fernandez. Jdeme si vybrat druhý, nebudu se dívat, vyberu si, dejme tomu třeba tohodle. Jo, na první pokus, to je snad poprvý. Jmenuje se Locatelli, ty statistiky jsou kdo ví jak dobrý. A já se ani nebudu hrát levnějšího, ale prostě koupím z těch 650. V tuhle chvíli už ty coiny stejně nic neznamenají, takže ho pošleme do klubu a já to nějak sestavím.
Ještě bych měl právo na 6 dalších piků za to, že jsem dal 6 gólů, ale dejme tomu, že to nebudeme dělat, protože ten tým chceme mít furt takový amatérský, takže tentokrát nebudeme mít góly, ale od příště už to je tak, že kdybych vyhrál třeba příště 3-1, tak si můžu vylepšit toho silver hráče a bronz hráče na gól, to jsou dva, teda to jsou dva za to, že jsem vyhrál o 2 góly, plus 3 75 si můžu vylepšit na 76. Takže také to bude příště, když prostě co gól, to upgrade a co rozdíl o gól, to taky upgrade, tak jakoby o jeden rating. Doufám, že mě chápete. Nezapomeňte tady napálit pro tuto sérii 100 lajků, 1000, ne? 100, protože tohle je nová série, doufám, že vás všechny baví a já se s vámi pro dnešek loučím a u dalšího videa. Čau.